tak jezdí, vole. To je jedno, to musíš tam na kolo. To je na kolo. Tohle jdeme všichni z vystavače. Ty si směš. Hele, tohle je hustý. Neuděláme demoliční skla? Jak? Že ho máme se hodíš. Super. Ne? Počkej, ale to je jako... A tady je to jako... To je celý. To by se hodilo, ne? Na co? A jo, dolný! Ty vole, to by se hodilo. Vola v Karlíkovi. No, ale nikam to dáváme. Ne, potřebuješ na auto něco? Já potřebuji koberec do pokojíčku. Já potřebuji kus auta do pokojíčku. Na postel. Ježiš, taký princeznovský. By se mohli rovnou dělat popelárny. Kde nepřáj na to, ty vole, kde se snad tom hrabal, vysrala, Jestli to hruza pochcel, tak má infekci. Hej, ale tady to je dobrý film. Já takhle a můžeme s tím jít. Jako. Vánoce u vás dostanou nový rozměr. Tady máme katalogy. Tady si je počteš. No, Já bych chtěla být bezdomovec. no i uvaříš. Takové... Hala. Co si pověš na stromeček? To je docela dobré, ale. Můžeme s ním. Jo, nejde. Já mám nápad. Hej, já ji rozmrdám vozem, počkejte. Já se ji rozmrdám. Hop, já ji skočím. Hodí, hodí. Aj, present. Tak já taky poskočím. Já, jdi do toho. Takhle se stala vražda. To máš za to. Za to. Jsi mi nebyla věrná. Cibule. Jdeme. Nedáme si kolo. Zde hrozný dobrá. Hele. No? Kdybych nechtěl něco obrývat.